já vám to ukážu taky, nevím, jestli teda je to, co jsi si Aleši přál, no. Teda, že... No, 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 no. Samozřejmě můžu pokračovat dál. No, tak já taky můžu. No a nebylo taky, ještě to už je, ale jako hodně. Hodně, no. Jsou vystupovaný, no. Já ti zavolám později, já jsem teď ve vaně. A ještě mám druhou variantu. Já ti zavolám později, já jsem teď na záchodě. Já jsem spokojený. No taky můžu dělat jako to kontrolat. Jo. Chtěl jsem bavorák, ale koupil jsem medvěda. Můžu koupnout plišáka do prdele, ale... Jeďo, co ty? Já taky? No. Já jsem chtěl medvěda, ale mám smarta.